Dámy a pánové, vážení hosté, milí přátelé, vítám vás všechny na dnešní vernisáži výstavy a vzhledem k tomu, že se jedná o výstavu mých prací, mám radost, že jste přišli. Jsem rád, že se výstava uskutečnila, protože byla myšlena jako akce k mému jubileu, ale má bohužel rok a půl zpoždění, protože jsem dával přednost dalším místním autorům. Tak já strašně děkuji, že jste přišli a velice děkuji Václavovi, že mě k této výstavě přizval. Já vlastně, ať jsme byli nějakou dobu kolegové, že jsem vlastně pracovala v Klatovech, v galerii Klatovy Klenová, tak vlastně jsem nikdy neměla tu možnost se s jeho dílem seznámit nějak blíže. Asi jenom jednou jsem tak trochu kurátorovala jeho takovou skupinovou výstavu, na které se nebo kurátorovala, tak jsem nějak pomáhala s výstavou, na které se vlastně práce Václava vyskytly. Takže teď trošku jako přebírám, mám pocit, žezlo od Jiřího Valocha, štafetu, který je vlastně takovým dvorním kurátorem Václava Seky. A ten by určitě hovořil déle, než budu hovořit já. A chtěla jsem říct, že vlastně jsem se snažila trošku na ty jeho práce podívat trochu jinak, než jenom z toho velice vlastně jako jeho fundovaného pohledu, řekněme, který vychází z toho vlastně nějakého konstruktivistického východiska a z východiska vlastně minimal artu a podobně a vlastně z umění, které označujeme dnes jako modernismus a které vlastně, dejme tomu, zahrnujeme do období třeba 60. a 70. let, ale samozřejmě Václav s tím odkazem těchto prací vlastně zachází velice vědomně, on samozřejmě to všechno velice dobře zná a ten vlastně takový ten modernistický nějaký kánon v něm zůstává, ale zároveň je vlastně nějakým způsobem přetaven už tou zkušeností současnou a než kvůli postmoderní. A já jsem si říkala, že bychom vlastně zkusili se ještě na to podívat ještě trochu i za tahleta, dejme tomu, strukturalistická nějaká témata. A co mám vlastně hrozně ráda na jeho práci je takový ten opravdu vlastně lidský a vlastně jak kdyby vlastně nerigorózní přístup, že vlastně k takové té geometrii přistupuje s naprostou bezprostředností a hravostí a dokáže i v tom materiálu jít úplně za hranice vlastně umění. A vlastně mě napadlo, že je to hodně dobrodružná cesta a v podstatě mě nejvíce jako napadly třeba knihy jako Wernerovky a podobné věci, tak proto jsme se rozhodli, že té výstavě dáme i trošku takový negeometrický název, dejme tomu. A rozhodli jsme se použít i pro pozvánku vlastně práci dcery Václava Seky. A takhle vznikla vlastně věc, která by měla být vlastně nejblíže k tomu, jak, nebo aspoň pro mě, teda k tomu, jak Václav přemýšlí. Mně se hrozně líbilo, když mi poslal fotografie, protože já jsem se teda omlouvám, že jsem nemohla přijet dříve si prohlídnout všechny věci v ateliéru a podobně, takže mě Václav poslal fotografie ze svých ateliérů. A já jsem byla naprosto nadšená tím způsobem, jak on si vlastně ty věci skladuje, jak je řadí v tom ateliéru, jak jsou vlastně pověšeny na jednu stranu velice ledabile, jako každodenní věc, kterou prostě vezmete a pověsíte, ale potom na druhou stranu on vlastně je řadí
v podobných strukturách, v jakých vlastně pracuje ve své tvorbě. Takže takové to, ten vlastně kontakt toho velice racionálního uvažování, přesného a exaktního až vědeckého se vlastně pojí s takovou tou ledabylostí jako každodenního zavěšení a mně se ten způsob toho nahrobanění těch věcí jako hrozně líbil. A přišlo mi, že by bylo dobré to zkusit jako přenést do galerie. Takže je to takový trochu experiment, si myslím, a nicméně velice pracný experiment, tak velice děkuji Václavovi, že tímto prošel a vlastně to tady nainstaloval takhle. A jsem mu taky vděčná, že na to vůbec přistoupil, protože po většinu instalací, které vlastně, nebo co jsem měla možnost vlastně ty výstavy nějak vysledovat, tak vždycky to člověka spíše jako vede právě k tomu trošku minimalističtějšímu zacházení s tím, s tou jeho tvorbou. Takže jsem moc ráda, že se ta výstava uskutečnila tak, jak jsme si naplánovali. A také jsem ráda, že jsme vlastně do té výstavy zařadili věci, které vlastně s tou geometrií jakoby nemají nic společného, to tak není. Vlastně je to, protože i ta geometrická forma vlastně u něho vychází z jakési redukce, ale redukce konkrétních věcí. Takže i ty ostatní věci, co tady uvidíte, nevím, jestli je znáte nebo neznáte, tak vlastně jsou podobnou vlastně reduktivní tendencí, ale velice realistickou. Tak já myslím, že to snad asi stačí, doufám, a moc krát děkuju, že jste přišli a moc krát děkuju Václavovi, že mě pozval k výstavě. Děkuju.